Legenda o svatém Janovi praví, že mu byla podána číše s otráveným vínem. Jan ji požehnal a vypil a jed neúčinkoval. Proto se v den jeho svátku tradičně světí víno. Tuto tradici dodržují také v Hlohovci a ani letos tomu nebylo jinak. Nacházíme se v Hlohovci v kulturním domě a jako každý rok tady křtíme mladá vína, letos ročník 18. Proč jste si vybrali právě tento termín? Tak to už to zaužívaný termín a hlavně dneska je svátek svatého Jana, který je typický vlastně tím žehnáním vína. Dnešní program byl obohacen o některé události, mohl byste nám říct, které to byly? Jako každý rok, letos jsme měli místní lovecké děti, zaspívali, předvedli svoje říkadla, zpívánky a poté jsme křtili knihu místního rodáka pana Michalici. Svěcení mladého vína každoročně pořádá místní spolek Hlohovčané. Vína pokřtil místní farář monsignor dr. Karel Janoušek. Kromě toho letošní program také nabídl ochutnávku pomazánek z dílen zdejších hospodyněk a uvedení do života nové knihy. Sbírku básní Kytička veršů napsal Cyril Michalica. Hvězda jasná i s ohonem nad jeskyní zářila, ukázala všemu lidu, kde se spása zrodila. Přispěchali pastýřové, skromné dary přinesli. Začal jsem to psát, tak jako bych řekl, nechce, nebo tak jenom z dlouhé chvíle, když jsem čekal na syna u vinohradu s traktorem, seděl jsem v traktoře a podíval jsem se odleva doprava, byl tam krásný výhled, jo. No a tak mě to napadlo, že je to nejpěknější pohled na palavu z našich vinohradů. Já už, jak starý člověk, tak špatně spávám. No a tak ráno, když jsem se převaloval, tak mě něco napadlo. Tak ráno, když jsem stál, tak jsem to napsal. No, tak některá mě trvala třeba vím půl hodiny a některá týden, no, podle těho, jak se která dařil, jak se to rýmovalo nebo nerýmovalo a co jsem v tom chtěl říct nebo nechce. Je to, bych řekl, ne trojhlasně, ale třema, to na jedné straně spisovně, potom tam nářečí lohovecké, ale je tam také nářečí podlužácké, podle toho, o které vesnici jsem psal. Co vás kromě přírody a okolní krajiny ještě inspiruje? O čem tam jsou ty další básně? No tak samozřejmě, že ta krajina, hlavně vinohrady, ale hodně je tam také o sklepě, protože tam jsem hodně prožil. Plánujete vydat potom ještě další? Kdyby pán Bůh dal, poznámek mám hodně, jo, no jenom, že jestli to budu stačit, jo, měl jsem začat ve 40 a ne v 70, no. Tak ale občas napíšu, některé mě znají z malevaného kraju, že píšu nějaké ty povídky, kratší povídky do malovaného kraju. Jo. O folklorní část programu se postaral místní soubor Lohovecké děti. Ty poprvé vystoupili v nových zimních krojích. Byl to běh na dlouhou trať, ty kroje jsme chystali už více než 2 roky. Před asi 2,5 lety už jsme se sešli s paní doktorkou Káňovou, která nám radila s tím, jak ty kroje mají vlastně vypadat, jaké materiály máme použít. Potom jsme kontaktovali Švadlenu a vlastně celý podzim se šily tady ty zimní kroje. A jak jste s výsledkem spokojeny? Já jsem nadmíru spokojená a moc se mě teda osobně ty kroje líbí. Dnes jsme si připravili vánoční pásmo s názvem Došli jsme k vám na koledu. Plné koled, básniček vánočních. Vystupujeme tu vlastně každý rok a myslím si, že všichni jsou spokojení, že to má úspěch tady to vystoupení.